Zdravíme fanoušky Jablonce u našeho 7. pokračování podcastu Jabko Pokec a naším dalším hostem v dnešním vysílání je bývalý hráč Jablonce Tomáš Čížek. Ahoj Tomáši. Ahoj. Jsme moc rádi, že jsi přijal naše pozvání teď v téhle době, kdy se B tým připravuje na pokračování ČFL, tak jak to aktuálně vypadá s Českou fotbalovou ligou? Tak já bych řekl, že my se připravujeme už prakticky asi rok, protože za ten loňský rok, jestli jsme odehráli 8 zápasů soutěžních, tak to je vlastně strašně málo. Takže ty kluci mají přípravu vlastně celý rok a připravujeme se, čekáme. Vypadá to, že bychom zatím měli 13.2. začínat, tak uvidíme. No. Takže dá se říct, že to je taková dlouhá zimní příprava spojená trošku před tím s letní přípravou. Tam si myslím, že to vyplynulo tak, že navazovali příprava na přípravu. No. Tam ty kluci už, musím říct, že od toho otrénovali strašně moc, bez zápasů, což je absolutní hrůza. Hrajeme maximálně mezi sebou, nebo někdy, když to na chvilku rozvolnili, tak jsme si s někým zahráli, ale ty zápasy tam strašně chybí a je to vidět, no, že ty kluci už jsou i otrávený, podrážděný, že už to není ono, že prostě ty zápasy, takový to vybití té energie tam chybí. No. No přece jenom jako obecně se říká, že fotbalista radši hraje zápasy, než aby furt trénoval, tak to se teď přesně asi ukazuje. Že? No přesně se to ukázalo i na Jablonci, jak hrála středa neděle, tak bylo vidět, že v tom prosinci to šlapalo, tak každý chce hrát, já jsem to měl stejný, když jsem byl v Rusku, tak jsme takhle hrávali středa neděle, takže pro mě to bylo úplně nejlepší. Tolik se netrénuje, otrénuje se příprava, dobrý, člověk je nějakým způsobem připravený, ale tu největší kondičku stejně člověk udělá v zápasech. A když to je teď ta situace takováhle a ty zápasy zatím teda nejsou, tak změní se nějak třeba ten tým pro tu soutěž, nebo nějak se to jako mění? Jsou třeba kluci, kteří nedej bože třeba s tím jakoby seknou kvůli tomu, jak to teď je? Já si myslím, že u nás se asi toho moc nezmění. Tam vypadá, že všichni kluci jako trénujou furt, tam akorát přicházejí nějaké zranění, ale to už je i z toho, jak se nehraje, jak to může to být lehce přetížený třeba. Ale není to nic závažného, spíš to se snažíme doplňovat mladýma klukama. Já nevím, teď je u nás asi 6 dorostenců, který mají určitý potenciál, trénují s náma, takže pro ně to je takový to, že v té době, kdy my jakž takž můžeme trénovat, je to dobrý, že se na ně můžeme podívat. Jsou to ročníky, které jsou dorazový, takže třeba příští rok by mohli přestoupit k nám a třeba dál pokračovat a pak se uvidí. No. Co Jarda Vodička, hlavní trenér, jak to teď snáší, že se vlastně jenom trénuje a nehraje se? Tak Jarda by nejradši trénoval a hrál taky furt, takže to je tak, no určitě jak já, jako je z toho špatný, štve nás to, ale bohužel s tím nic neuděláme. No. On, taky vymýšlíme zápasy, hrajeme mezi sebou jenom, takže je to fakt složitý v této situaci a jsem jako i chápu, že bych chtěl hrát taky, ale bohužel to nejde. No jak jsi říkal, vlastně tam taky trénuje teď teda s váma několik dorostenců, zároveň v Ačku je zase několik kluků z Bčka, který vlastně trénujou, tak jak třeba vidíš jejich případné šance, jak těch dorostenců se případně posunout i do toho A týmu, tak teď aktuálně těch kluků z Bčka u trenéra Rady? To je další, říkám, složitá otázka, protože ty kluci jednak určitě nějaký potenciál mají, ale říkám, musí pracovat sami na sobě dál, prostě to nejde, ten dětský fotbal, jakoby dorostenecký, je oproti tomu velkému úplně jiný. Takže říkám, může jim to trvat, třeba někomu to trvá kratší dobu, někomu delší dobu, ale záleží na každém z nich, no, jak se s tím poperou. Říkám, určitý potenciál tam má každý, ať už z těch lepších jakoby dorostenců, co jsme si pomalinku začali vytahovat, tak i z těch kluků u nás Bčku, který se začali pomalu zařazovat do tréninkového procesu Ačka, což si myslím, že je jednoznačně dobře, protože i tyhle mladá krev, jako a hlavně místní kluci nebo kluci v odchovanci skoro, by se tady mohli taky objevovat. No. A tak i třeba kvůli tomu, že tam jsou teď vlastně kluci od vás jako u trenéra Rady, tak sleduješ třeba nějak víc ty zápasy A týmu, nebo celkově nějak to počínání Ačka, jak se jim teď daří? Tak já, jak to řeknu, tak já jsem tady furt,
snažím se být vlastně takový ten mezi Ačkem, Bčkem, pravidelně jsem v kabině Ačka, snažím s klukama mluvím i s těma, co to přešli od nás, nebo co jsou od nás, protože je i šance, že kdyby třeba tolik nenastupovali tady, takže by si zahráli za nás. Na každém zápase většinou jsem, takže ty zápasy vidím i ty naše hráče, někdy na trénink se jdu podívat, když je čas, a jako určitý potenciál mají, ale říkám, zase záleží na situaci, jestli dostanou tu šanci, využijou ji, anebo ne. No. A ty jsi teď vlastně aktuálně součástí teda B týmu, máš tam na starosti spoustu věcí, jsi tam vlastně jako vedoucí, asistent vlastně, do toho hraješ vlastně zamšeno, máš za sebou bohatou kariéru, tak jsi spokojený s tím, jak vlastně se vyvinul ten tvůj fotbalový život? Tak spokojený jsem určitě, že jsem mohl zůstat u fotbalu, ať by to bylo asi i v té pozici manažerský, i v té trenérský. Zatím říkám, mám to tak furt 50 na 50, baví mě obojí a asi bych se úplně v této situaci nedokázal rozhodnout, jestli bych byl jenom trenér nebo jenom ten třeba vedoucí nebo na nějaký této pozici. Zatím mě naplňuje obojí, je to práce taková, která mě baví, vím z toho tréninkového, co bavilo mě, tak se snažím přenášet i do tréninku kluků, aby je to i taky bavilo, protože vím, že ten fotbal, to trénování, tam hlavně tě musí bavit, musíš to umít, to vím, že to je i dřina, někdy člověk si zanadává, ale to k tomu taky patří. A z té organizační, je to zase posun, že vím, co jsem potřeboval já, a snažím se jim nějaký ten servis vlastně připravit. A říkám, je to pro mě zatím 50 na 50. A jak se vůbec kluk z Děčína dostane do Jablonce? Jak to celý vzniklo? Tak vzniklo to v Děčíně, když jsem byl ještě dorostenec, tak jsem začal hrát už za chlapy, třetí ligu. A vyhlídli si mě ještě, že tady byl tenkrát nějaký problém s dorostem, že byli někde na sestupových těch, tak se tady dělal takový rozšíření kádru. Přišli jsme, myslím, čtyři kluci, já, Jirka Mašek, Bláža a Grubis, Honza Gruber, a měli jsme to nějakým způsobem pomoct vednout, což se, myslím, podařilo. Myslím, že jsme v té tabulce šli nahoru, zachránili jsme se, no a po této dorostenecké vlastně po tomhle dorosteneckém věku jsem dostal trenér Kotrba, tenkrát si mě vytáhnul do přípravy, kde jsem s ním absolvoval letní přípravu. Pak jsem teda ještě odešel na půlroční hostování zpátky do Děčína, abych hrál aspoň třetí ligu, kde jsem hrával pravidelně. No a v zimě už jsem se vrátil a už jsem zůstal vlastně v kádru Jablonce. No a vlastně po třech letech v Jablonci pak přišel přestup do Sparty, tak jak jsi to vlastně tehdy vnímal? Byl to pro tebe hodně velký krok? Já jsem fandil Spartě taky, nebudu se tím zastíhat, že už jsem fandil Spartě dřív a pro každého kluka v té době, nebo i pro mě, byl sen si tam zahrát, takže pro mě, když pan Pelta přišel s tím, že je tam možnost, že bych do Sparty mohl jít, tak jsem neváhal a strašně jsem se na to těšil a chtěl jsem tam jít. No vlastně pak ty všechny události vzali jakoby rychle spát, tam si nastoupil vlastně i v zápasech Ligy mistrů a v dalších důležitých zápasech. A v roce 2003 vlastně přišel první přestup do zahraničí, do Rubinu Kazaň, tak byla to velká výzva jít do prakticky jakoby neznámého prostředí pro tebe. Tam to bylo právě pro mě takový složitější. Já bych řekl, že já jsem byl ve Spartě strašně rád, jako ze Sparty jsem odcházet ani nechtěl, ale tenkrát se tam nějak přebudovával za kádr a asi bych možná neměl tolik šancí hrát. Tak mi přišel Rubin Kazaň s nabídkou, že bych jel na 14 nebo na týden na zkoušku za nima na soustředění. Tak jsme se o tom tak pobavili, říkali, ať jedu. Tak jsem to zkusil a po nějakých pěti dnech mi řekli, že by byli rádi, kdybych zůstal. A ve Spartě vlastně mi to umožnili, takže jsem tam zůstal s nima na celý 14-denní soustředění a vlastně už jsem byl dohodlý, že přestoupím, ale bylo to vlastně takový krok do neznáma, že jednak vůbec
o Kazani jsem nevěděl nic. Ten klub postoupil vlastně z druhé ligy do první. Nikdo nevěděl, jak to tam bude vypadat, jak to bude, ale říkám, musím říct, že ve finále to bylo hodně dobrý krok. No a ty jsi vlastně celkově v Rusku prošel několika klubama, byl jsi tam celkem 9 let, tak který klub na tebe třeba zanechal jako nějaký největší dojem? Tak určitě to byl první klub Rubin Kazaň, kde když se vemu naší první sezónu, už jenom podle toho, že jako nováček ruské ligy, tak jsme skončili na 3. místě, kdy to byl úplný jakoby šok pro všechny, až jako, že první zápas jsme hráli hned na CSKA, dostali jsme 4-0, tak nás všichni odepsali hned. A ten manšaft se tam poskládal fantasticky, byla tam výborná parta, bylo nás tam teda mraky cizinců, ale parta byla výborná a musím říct, že jsme táhli za jeden pro vás a dotáhli jsme to až vlastně ke 3. místu, kdy až v posledním zápase se rozhodovalo o tom, jestli skončíme 3. nebo 4. a my jsme v 90. minutě dali gol na 3-2 a vlastně vyhráli jsme a to byl strašný boom tam pro to město a pro to ten stadion celý, no úplně neuvěřitelný zážitky. V čem byly třeba ty ruský kluby jako specifický? Umíš třeba říct třeba nějaký rozdíly mezi českýma a ruskýma klubama, třeba jak tam třeba funguje vůbec jako třeba práce s mládeží, anebo celkově ty vztahy trenér, kabina? Říkám, tam specifický je určitě ty přípravy, jo, protože tam my jsme tam v zimě prakticky netrénovali, to jsme jezdili po soustředěních, na každý zápas se většinou, když venkovní lítalo, to je úplně asi ten největší rozdíl. A musím říct, že práce s mládeží tam byla dobrá, protože v každém týmu, tam tenkrát myslím, že i bylo udělané, když jsem tam byl, že povinný junior musel být v týmu, takže, nebo možná dokonce dva. Takže v soupice na zápas byli většinou odchovanci nebo kluci, kteří byli mladí, kteří z těch vlastně B týmů, jak se to dá říct, tak nastupovali za nás a nebo trénovali s náma. A bylo to, že ty týmy jeli na venkovní i domácí zápas pohromadě. Mm-hmm. Den předtím, když se tam přilítlo, tak odehráli mládežníci, a druhý den potom odehrálo Ačko, takže většinou i trenér Ačka viděl zápas Bčka a třeba i po poločase došlo k tomu, že fakt se mu někdo strašně líbil, tak ho řekl o půli, ať ho stáhnou, že druhý den jde s náma. Tak to je určitě taky dobrá věc takhle, že se to hraje vlastně pohromadě, takže... A bylo to i to, že říkám, tím letadlem jsme letěli společně, ten B tým, A tým, že vlastně to byl manšaft, řeknu 50 lidí, akorát se to rozdělilo na dva zápasy. Pěkný, to je určitě zajímavá myšlenka. A vlastně tyhle ty předzápasy tady taky kdysi bývaly, akorát, že to nebylo se stejnýma soupeřema? Nebylo to se stejnýma, ale bývalo to většinou A dorost nebo něco takového. Takže nebyl to klasický, myslím, B tým, ale ty předzápasy se určitě hrávaly a už i ty lidi na to chodili, přicházeli. Takže, a tam to bylo akorát jediný to, že to bylo den přede mnou. Tady se to hrálo před tím zápasem, co si ještě taky pamatuju, párkrát jsem to, myslím, hrával, ještě když jsem byl mladší. No, máš třeba nějaké vzpomínky na třeba působení v evropských pohárech? Protože si umím představit, když třeba měl do Ruska letět tým třeba ze Španělska, tak asi už klepali kosu na letišti ve Španělsku. Tak když se hráli evropské poháry, většinou bylo leto, takže to bylo jediný specifický, bych řekl, asi možná, že jak jsem byl v Novosibirsku, tak tam my jsme postoupili do poháru, vlastně hráli jsme ruský pohár, nevyhráli jsme ho, ale tím, že jsme prohráli s vítězem ligy, tak jsme se dostali jako finalista do poháru, což byl taky ohromný úspěch pro ten klub, který taky byl nováček vlastně ruský ligy. Mm-hmm. A přijel k nám, myslím, že PSV Eindhoven, no a my jsme je tam porazili 1-0. Bylo to v létě 40 stupňů a my hráli na Umělce, takže možná i proto, sice pak jsme přijeli k ním, dostali jsme 4,
ale říkám, ten zážitek pro ty lidi a pro nás jako porazit takovýhle tým venku, teda doma, byl určitě velký. Jak říkáš, že tam vlastně bylo jako v létě takovýhle vedro, to tam jsou vlastně takovýhle výkyvy, jsou že jo? Ohromný výkyvy, no tam je, v létě jsme měli 40 a v zimě 40 taky, ale pod nulou, no. Takže to byl velký rozdíl, proto říkám, že i ta příprava celá se odehrávala úplně někde jinde. Jak se na to člověk třeba jako zvykne vůbec jako na život? Jako teď nemyslím přímo ten fotbal, ale jako celkově, jak se na tohle to člověk může zvyknout? Já si myslím, že člověk je takový, že si zvykne úplně na všechno, nebo já jsem si zvykl na všechno, mě nedělalo problém nic, ať je to zima, ať je to teplo, no, možná bych řekl, že možná mi vadilo víc vedro, že tyhle ty velké teploty, tak to člověku bere mnohem víc sil, víc energie, hned dostával jsem většinou v těle těch teplotách křeče brzo, takže to bylo jediný asi takový, co byl velký rozdíl, ale jinak, jako říkám, zvyknout si jde úplně na všechno. No a jak jsi mluvil o tom, že jste lítali na ty soustředění někam do zahraničí, tak jaký byly nejčastější třeba destinace? Tak nejčastější určitě bylo Turecko. Tam jsem snad byl 30krát, tyhle mi to tak připadalo. Určitě další Španělsko. No a pak jednou vlastně s FK Moskva jsme měli úplně fantastické soustředění. To jsme letěli na týden do Dubaje, kde jsme týden trénovali a z Dubaje jsme letěli na turnaj do Jižní Afriky, do Johannesburgu, kde jsme se odehráli zápas, měli jsme tam, říkám, jako v těchto těch úplně krásný podmínky, starali se o nás úplně fantasticky. Takže to bylo jako takový úplně velký zpestření, jako soustředění s formou i poznávacího, když bych to tak řekl, jako, že do takovéhle destinace se člověk jen tak asi nedostal. A musím říct, že nádherný zážitky, no, tady z toho a je nejhorší asi pro mě tohleto soustředění v Turecku, co bych řekl, asi bylo, když jsme s Novosibirskem měli, myslím, 4 soustředění a 4 v Turecku a 4 v jednom hotelu. Takže to bylo 14 dní soustředění, pak jsme dostávali většinou 5 dní volno, tak to jsem přelítával domů. Pak jsme se tam vraceli zpátky, tak říkám, tak to už mohlo být takový tý ponorce, že už člověk i to jídlo furt stejný dokola, tak to bylo asi, jako bych řekl, nejhorší, ale jinak většina klubů se snažila to měnit, že Turecko, Španělsko, Portugalsko, byli jsme i jednou tady s Rubinem Kazaň v Praze na soustředění v létě v Čechách, tak to jsme ještě tenkrát, když jsme tam byli s Jirkou Novotným, tak jsme to domluvili, že jsme si tady zahráli přáteláky v Čechách, což bylo pro nás úplně nejlepší. No a to jsem se chtěl zrovna zeptat, jestli jsi někde potkal na těch soustředěních i český týmy, tak když třeba vynecháme tu Prahu, tak jestli někde se taky dalo potkat nějaký český kluby? No my jsme s FK Moskva jsme hráli s Jabloncem, to, ale teď si nevybavu, jestli to bylo, to myslím si, že to bylo Rakousko. Že to bylo v Rakousku, ale to bych teď kecal, jestli toto s Jabloncem, tak to bylo takový velký zpestření pro mě zahrát si proti Jablonci v přípravě. Ale s českýma týmama jsme hrávali hodně, no. Jako bylo to, že ty destinace jsou prakticky stejný pro ty kluby v té zimní přípravě, akorát my tu zimní přípravu tenkrát jsme měli trošku delší, že tady už se začínalo někde třeba v půlce února a my jsme začínali až v půlce března. Teda to bylo do té doby, než se otočila soutěž v Rusku, což bylo potom novum takový, ale řekl bych, že takový možná z deseti klubama určitě českýma jsem hrál. Pěkný, tak je to vždycky určitě takový fajn, že jo? Je to příjemný zpestření, jednoznačně pokecá ještě na klukama, ty kluky ještě jsem si pamatoval z ligy, takže jsme s některýma dokonce jsem hrál i tady v Jablonci a pak byli někde jinde. Trenéry člověk zná, takže za mě určitě příjemný. A mluvil jsi teda o Jirkovi Novotným a měl jsi i nějaký jiný český spoluhráče? Když jsem právě šel do Kazaně, tak tenkrát trenér za mnou přišel a ptal se mě, jestli ve Spartě nebyl by někdo, kdo by mohl to, že hledají stopera, tak jsem jim narodil, že fantastický Jirka Novotnej v té době. Tak to zvažovali, nakonec ho udělali, tak první sezónu jsme tam vlastně válčili ve dvou, což bylo úplně super, že člověk tam nešel sám. A další rok k nám přibyl ještě Adam Petrouš a Ríša Dostálek,
Takže to byli další kluci. Potom, když jsem šel do FK Moskva, tak tam přišel Roman Hubník. A s dalším vlastně pak akorát asi v Novosibirsku ještě to byl Martin Horák a Tomáš Vychodil, který tam vlastně musím říct, že ten už tam zůstal i žít v Rusku, byl tam ještě nějaký 2 roky ještě přede mnou, než jsem tam šel já, takže on už tam nějaký 20 let bych řekl. A Petr Vašek, myslím, golman. No. Tak to byli takový spoluhráči, s Čechama jsem hrál. Nás nějak třeba sleduješ ještě teďkon vývoj v tom ruském fotbale? Jsi třeba s někým ještě v kontaktu? Tak ruskou ligu sleduju, koukám se, už ne, abych řekl pravdu, tolik, ale ty kluci, vlastně, s kterýma jsem hrával, tak už se taky posunuli do různých pozic, už někteří už jsou manažeři, někteří jsou trenéři, takže z pár z nich ještě jako kontakt udržuju. Není to nic jako velkýho, bych řekl, ale jako kontakt tam furt nějaký je. A říkám, jednou určitě bych se tam rád jako vydal a prošel si tyhle ty všechny kluby, že tam ten rozvoj šel hodně nahoru od té doby, co jsem odešel, a chtěl bych se na ty stadiony a na tyhle ty týmy přijet ještě podívat. No. Myslíš, že by to mohlo být třeba i nějakou formou, nějaký třeba stáže, když se chceš pustit vlastně do zatím teda 50 na 50 manažerský nebo trenérský činnosti? Byla by to asi jedna z variant, jestli by se to dalo, tak bych byl určitě rád za to. No. Určitě bych chtěl se tam podívat a kdyby to mohlo být i formou stáže, tak asi nejlepší. No. Ono přece jenom není asi úplně jako na škodu vidět i práci takhle úplně jako v jiném regionu. Než jednoznačně, tak ten fotbal se tam dělal asi trošku jinak, je to trošku v jiných podmínkách, tam jsou ohromný jakoby peníze v tomhletom a musím říct, že ty zázemí těch klubů prvoligových, to je teďka v téhle době úplně něco unikátního, ať se podíváme na stadiony nebo na tyhle ty tréninkové centra, kde tyhle ty ruský týmy už si vlastně postavili fotbalový stadion jako manéž, tomu říkají, je to krytý fotbalový stadion, kde i, jak jsem říkal, že se otočila ta sezóna, tak už se hrálo i v zimě, což bylo, že my jsme začali hrát i dřív, a když jsem byl v Novosibirsku, tak bylo minus 15, všude sněhu, a my jsme vlastně první ligový zápas hráli v téhle manéži, pro 4000 lidí, což jako bylo úplně taky něco fantastického, že tolik lidí by ani ven asi možná minus 15, minus 20 mohlo tenkrát být, nepřišlo. A říkám, na umělá tráva, ale zápas se dal krásně odehrát. No. Jak mluvíš o té teplotě, tak teď se tady aktuálně řešilo v uplynulém ligovém kole, že zápas Ostravy se Spartou bylo vlastně na teploměru nějakých minus 13. Zažil jsi fakt jako nějaký zápas venku v nějakém takovémhle počasí? Jo, určitě. Tak říkám, my jsme většina naší sezóny, nebo té ruské sezóny, tam končila někde v druhé polovině listopadu, kdy už tyhle ty teploty kort v tom Novosibirsku už k těmhle těm stupňům klesaly. Bylo tam, myslím, že nějakých taky minus 15, minus 20 třeba kolikrát. A odehrál se to, no, jako není to úplně nejlepší, ale jako odehrálo se to taky, no. Nevím, musíš mít prostě na sobě nějak víc oblečení, nebo jak se to dá přežít tohle? Já nevím, já jsem v tomhle tom jiný, jak nemám rád dlouhý rukávy a nenosím ani na zápasy dlouhý terma, takže já jsem většinou taky hrával krátkej rukáv a jenom možná rukavice spíš na prsty, protože ty mrzly nejvíc jako, a to tělo jinak se strašně zahřeje, jako když je člověk v pohybu, tak se zahřeje a ten mráz ani tolik nevnímáš, tam jediný možná, že se ti hůř dejchá, že máš ledově jakoby na krku, v nosu, ale to spíš až po zápase, když skončíš, tak to na tebe do toho, ale v tom zápase já jsem to většinou vůbec nevnímal. Je pravda, že to si býval, nebo možná ještě si troufnu říct, že pořád jsi jako hodně v pohybu na tom hřišti, takže asi nebyl taky problém se zahrát. Ne, tak já jsem to měl, říkám, celou kariéru postavenou na tom takový snaživý bojovnosti, pohybu, rychlosti, takže já jsem se zahrál většinou hodně rychle. No a vlastně během tvojich působení v Rusku ses často vracel domů do Jablonce,
vždycky třeba v nějakém mezidobí, tak byla to třeba pro tebe jako samozřejmost se prostě vrátit sem, i když jsi vlastně do Ruska jakoby odešel z jiného klubu? Tak já jsem se vracel vždycky strašně rád, jako jednak už i po dohodě s panem Peltou, že když jsem šel do Ruska, tak mi říkal, že stejně bude můj manažer do konce kariéry, takže, takže to bylo první varianta, vždycky, když se nějaký byli to, když mi končila smlouva nebo něco se dělo, tak jsem mu zavolal, jestli bych třeba mohl s ním aspoň trénovat nebo něco, většinou to vyústilo to, že jsem trénoval a pak nakonec i hrál a pro mě to byl super, byl jsem doma, mohl jsem tady trénovat. I musím říct, že i kolikrát jsem jezdil, že zimní příprava u nás začínala třeba až pozdějiš, až někde třeba mohla začínat v druhé polovině ledna. Mm-hmm. A tady už se začínalo někde 2., 3., tak jsem se většinou domluvil, i když jsem byl členem jiného týmu, že jsem si takovou tu hrubou přípravu už dělal tady s Jabloncem, ať tady byl jakýkoliv trenér, tak většinou s tím neměli problém, že stejně to spíš o kondiční to, takže běhání, ale určitě pro mě bylo dobrý běhat s někým, než běhat někde sám. No. Jo, tak to je jasný, když jsi vlastně v tom jakoby kolektivu, tak je to takový snesitelnější. Líp se to kouše jednoznačně, než prostě člověk takhle má nějakou aspoň s někým, můžeš tam, dobrý, můžeš moc jít třeba kolikrát na to pokecání, ani při tom běhu nebylo, ale dá se, je tam ta sranda a všechno tady to k tomu patří, no. Tak je přece jenom je fotbal týmový sport, tak ten tým prostě je potřeba i k tomu nabíhání. Přesně tak, no. No a v roce 2012 si vlastně už jakoby trvale opustil Rusko a šel si do Jablonce, kde si ještě 3 roky hrál. Tak bylo to třeba pro tebe jako zajímavý se už jakoby trvale vrátit domů po těch zajímavých zkušenostech z zahraničí a určitě hezký kariéře v tom Rusku. Já jsem to zvažoval, jako ještě asi jsem, nebo takhle řeknu to, ještě bych tam asi zůstal, kdybych neměl už děti, že starší dcera šla už do první třídy a druhý byl rok, takže to bylo pro manželku složitější, takže jsme řešili tuhle variantu, že už bych se asi vrátil. A tak jsme nakonec vyhodnotili to, že to bude lepší, když se vrátím a vím, že tady jsem měl u pana Pelty dveře otevřený, takže stačilo se dohodnout, on musím říct, že s ním jsem byl v kontaktu už delší dobu, třeba rok, dva předtím mi volal, jestli náhodou už bych nechtěl to tamto, zatím jsem se k tomu ještě neodolal, ale říkám, tady ta situace tomu jakoby přispěla, že už žena by to asi sama tady tolik nezvládala a tak jsem to přijal a byl jsem rád, že jsem se mohl ještě vrátit sem přímo do Jablonce. A vlastně během toho působení pak tady v Jablonci si taky zvednul vlastně nad hlavu jednu trofej, vlastně pohárovou, po tom finále v Chomutově s Mladou Boleslaví. Jaký to bylo vlastně vyhrát jakoby s Jabloncem první trofej? Já bych řekl, že já jsem vyhrál druhou trofej s Jabloncem. Jo. Já ještě tenkrát v 98., když jsme vyhráli poprvý pohár, tak, jo, už, pravda, jsem, tak už jsem tady byl. V týmu byl. Akorát jsem ten finálový zápas nenastoupil, ale jinak už jsem, to už byl ten rok, kdy už jsem s mančaftem normálně trénoval, normálně jsem s ním byl, v sezóně jsem nějaký zápas odehrál, takže akorát jsem se nedostal do toho finálového, ale takže trofej už jsem si s nima získal jednu a musím říct, že to bylo srovnatelné, jako, že fakt jako pro Jablonec získat trofej je určitě fantastický, jsem rád, že jsem mohl být u tohohle úbojího a zážitky nádherný, no, nádherný. Vlastně u toho teda druhého vítězného finále, tak byl trenér Roman Skuhravý, který v době zápasu toho finále byl u týmu třeba nějaký pátý, šestý zápas, bylo to v hrozně krátkou dobu, tak bylo to třeba jako o to cennější, že se to takhle povedlo? Já si myslím, že pro něj určitě to byla škola strašná. Jo. Já ještě to doplním, že s Romanem vlastně Roman vyhrál ten pohár jako hráč, a teď vlastně tomu přispěli jako trenér a musím říct, že nám se ten zápas nevyvíjel úplně nejlíp. Musím říct, že pomohl tomu strašně moc v opoločase. Jo. Jako udělal se takový jakoby humbuk, až bych řekl možná, pak jsme se o tom bavili, že to bylo asi i cílený, umělý trošku, ale
ale ten efekt byl fantastický. Ten tým se neuvěřitelně zvednul a ve finále jsme to dokázali společně zvládnout a vyhrát. No. Jo, tak ono to bylo hodně, hodně dramatický, tam asi v závěru vyrovnával, že Honza Kopic střelil z dálky, pak vlastně na penalty, určitě tam jako drama, tam často vzpomínám na to, že vlastně Petr Johana málem přepůlil břevno, že jo. Je to, říkám, tam jakmile dojde na penalty, to ví každý, tak je to loterie a tam už záleží na tom, jak ten člověk dokáže pracovat s těma nervama a vím ze své zkušenosti, že kopat penaltu v takovémhle tom není vůbec jednoduchý. Tomu člověkovi se honí strašně moc myšlenek v hlavě, teď dám, nedám, jak na mě budou lidi koukat, nebo jestli to bude dobrý, špatný, takže a svazuje to strašně nohy. Určitě není to jednoduchý a jako je lehčí tu penaltu možná v takovéhle situaci nedat, než dát. Jako. A tak ono se taky navíc kopalo směrem jakoby k fanouškům Boleslavy, takže asi o to muselo být taky náročnější, že vlastně když už se rozebíháš k té penaltě, tak se vlastně díváš nejen na tu brankaře, ale i na ty fanoušky za tou bránou. Tak já si myslím, že když jdeš na tu penaltu, tak nevidíš nic okolo, jenom tu bránu. Jo. Takže možná někdo kouká i na golmana, jo, ale většinou každý se snaží trefit balón, koukat na balón a to, co se děje okolo, tam prakticky vůbec nevnímáš. Jak to máš ty? Třeba snažíš se nějak s tím brankařem hrát takovou tu hru na ty oči a prostě... Já jsem takový to, že když už jdu a nejsem si jistý, tak se rozhodnu pro... Nebo když se mi třeba, můžu říct takhle, když se mi třeba tolik nedařilo, tak jsem rozhodl, že to prostě do nějakého místa kopnu a tam to kopnu. A pak mám druhý situaci, když vím, že jsem v pohodě, že se mi dařilo nebo daří, tak většinou sleduju golmana, koukám celou dobu na něj a v poslední chvíli se snažím tu nohu nasměrovat na druhou stranu, než jde golman. No. Složitý, já si to neumím představit, třeba, nebo hrozně obdivuju, šel Honza Kopic jako poslední, že jo, tam vlastně musel dát a byl konec. Tak v té době byl pořád jako mladě, si troufnu říct a hrozně ho jako cením za to, že to takhle vyřešil. On to vlastně kopl do prostřed, že jo. Já bych řekl, že to vyřešil úplně nejlíp, protože když nevíš, co s tím, tak většinou to kopneš do prostřed a ono to bývá nejefektivnější, protože málo který golman ti dokáže, nebo zůstane stát. Kort v této úplně poslední situaci. Každý čeká, že to půjde tamhle za háky někam nebo někam nahoru, ale prostředek ty golmani to už fakt jako je, když ten golman má fakt jako takový sevědomí, že prostě zůstane stát a riskne to, že prostě. A to se nestalo a Honza, já myslím, že on měl jako sebevědomí už na to, jak byl mladý, tak měl hodně velký, ale myslím si, že asi si tolik nevěřil to dávat někam za háčky, tak to poslal doprostřed a úplně nejlepší varianta. No. Tak asi se i cítil dobře, když vlastně ten zápas vyrovnal hezkým gólem. Jednoznačně to člověku zvedne sebevědomí, když vyrovnáš na takovýhle zápas těsně před koncem, a jdeš na poslední penaltu, tak už i to sebevědomí ti narostlo tak, že prostě když už jsem dal jeden, tak dám i druhý, to není problém. No a pak vlastně po působení teda ještě v Jablonci si přestoupil do Bohemky, kde jsi ještě taky vlastně strávil jakoby dvě sezóny prakticky. Tak jak vzpomínáš na působení v dalším zelenobílým klubu? Tak pro mě to bylo složitý v tom, že já jsem vlastně do poslední chvíle nevěděl, že asi tady, nebo takhle, tušil jsem něco, ale nebylo to furt nic oficiální, že tady skončím v Jablonci. Nakonec to tak dopadlo a přišla nabídka od Bohemky, že bych se tam zapojil do přípravy a vidělo by se. Zapojil jsem se, musím říct, že byl jsem rád za to, že to byl ligový klub a i takovejhle, že fakt jako to prostředí na Bohemce je výborný, jak fanouškovský, tak jako přirovnal bych to i tady k Jablonci, že i to domácký, jako jo, že všichni se znají se všema, jako i kamarádský, říkám, hodně podobný takový domácký klub a musím říct, že i ta parta lidí tam, která tam dělá, že neměl jsem tam prakticky s nikým z tohohle vedení a tady toho problém a zahrát si v Ďuličku mě to tam bavilo vždycky, i jako soupeře, že fakt jako ty fanoušci tam jsou výborní a když jsem byl ještě a fandili přímo tobě, tak to je o to víc příjemný. No.
A tak navíc jsi tam měl taky parťáka z regionu tady, že jo, Pepu Jindříška, tak... To bylo to, že většinou, když jsem byl někde v klubu, tak jsem nikdy nedojížděl. Většinou jsem bydlel, když už jsem šel do Sparty, bydlel jsem v Praze. Tohle byl první štace, kde jsem vlastně musel dojíždět, což pro mě taky asi nebylo už v těch letech úplně nejlepší. Ale bylo dobré, že jsem měl osobního řidiče, Pepu Jindříška. Já jsem se tam rozvalil, Pepa to odřídil celou tu dobu, takže já jsem měl takovou jakoby lehčí reggae zase, než se plácat za volantem někde. Ale jo, určitě bylo dobrý, že jsme tam mohli jezdit takhle ve dvou, pokecal člověk, vím, že Pepa jak jezdil strašně dlouho, třeba kolikrát sám, už několik, já nevím, 10 let, takže to je na palici, to kolikrát člověk ani projede tu cestu, ani polovinu si nepamatuje, jaký projel, že už jde tak fakt jako na automatu. A pro nás bylo jenom dobře, že jsme takhle, akor když s Pepou jsme tady spolu, nebo Pepa tady, když začínal, tak jsme spolu hráli i tady v Jablonci, tak pak jsme se sešli nakonec i ještě v Bohemce. No, no tak ještě asi nemusel dojíždět do Ruska, že jo, to by bylo. No, tak ono, kolikrát to dojíždění v Rusku bylo horší, jo, tam přejet po městě, kde si jel 7 km 3 hodiny, to taky nebylo. Dokážu si to představit, občas vidím na internetu nějaký ty videa, jak se tam řídí. Stačí nějaká zácpa lehká a nikam se nedostaneš. No. Šílený. No a vlastně ty máš taky z Bohemky takovou speciální možná vzpomínku, protože když jsme tady hráli vlastně zápas proti vám, ty jsi hrál poprvé proti Jablonci, nebo respektive poprvé proti Jablonci za Bohemku, tak si dával gól a přispěl si vlastně k tomu, že ten zápas skončil, jak skončil. Tak jaký to bylo? Tak jaký to bylo? Tak góla chceš dát vždycky. Byl jsem jako určitě za něj rád, jako... Bylo blbý, že to bylo zrovna proti Jablonci, takhle, ale říkám, v té době to vyšlo tak, že i za tenhle gól jsem byl rád, sice vím, že Jablonec jsem nepotěšil nebo nepotěšil jablonecký fanoušky, ale musím říct, že ať nějaký z těch odezev, tak jako nebylo nic negativního a myslím si, že to byl krásný zápas tady, my jsme teda celý zápas se většinou spíš bránili, ale využili jsme prakticky maximum z toho, co jsme mohli využít a skončilo to 2-2 a pro nás i pro Jablonec vlastně bylo dobrý nakonec. Jak je to takový spravedlivý rozuzlení. A tak ty jsi tady taky vlastně dával gól proti Brnu ještě za Jablonec v té sezóně, kdy tady vlastně byl poprvý trenér Šilhavý, tak to jsi to vlastně uklidil do šibenice. Naopak tenhle ten gól vlastně proti nám byl takový spíš ten jakoby důrazný, že se tam dostal vlastně, že k tomu balónu nějak v tom vápně, tak... Ne, jak jsem dával za Bohemku proti Jablonci, tak to byl gól hlavou, kdy tam myslím Vítěz Beneš trošičku nějak se mu zamotal balón mezi nohy, dostal jsem tam centr a tam už jsem jenom koukal, kam se přesouvá Vlasta Hrubej a dával jsem mu to do protipohybu. Takže musím říct, že na Vlastu mám dobrý vzpomínky, že dva zápasy proti Vlastovi, dva góly hlavou, takže a oba Bohemka Jablonec. No. Ale ty si moc góly hlavou nedával, ne? Já bych se divit, ale dával. Jako já bych řekl, že možná takových 30-40% gólů, co jsem dal jak v Čechách, tak v Rusku byly hlavou. Já když vemu, tak v Bohemce jsem dal 4 góly a všechny 4 hlavou, no tak. Aha. Nebo 3 góly. Ne, 2 Jablonci, Brnu, 3 góly. 3 góly a všechny 3 hlavou v Bohemce, no. Nohou se mi nepodařilo v Bohemce dát gól. Pěkný, ale když už se do toho často jako opřel nohou, tak to taky stálo za to. Tak já se strašně rád střílel už jako mladý. To už bylo, když ještě byl starý stadion, tak nás tam nechávali trénovat a... Mohli jsme tam zůstávat, tak většinou tam někdo z mladých golmanů, buď to byl Honza Zelenka nebo Petr Drobiš, tak jsme tam zůstávali já s Petrem Papouškem a nějakých, já nevím, šutovali jsme to tam a pilovali jsme to a říkám, střílení mě bavilo, trénoval jsem to furt a pak se to občas i zadařilo. No, že. No tak za Jablonec si vlastně nastoupil do 163 ligových zápasů, což je moc hezký číslo, to je poměrně dost, na to, že si vlastně pak ještě 9 let strávil v Rusku.
Tak a střelil si 20 gólů. Vybavím si na Spartě, byli taky Žíně z 35, proti tomu Brnu třeba v té sezóně 14-15. No a taky možná tvůj druhý ligový gól, tuším, že to byl doma proti Ostravě. To mi vysvětlí, jak je možný, že někdo dokáže zádama k bráně to trefit prakticky z půlky z voleje. Jako. Instinkt. Ne, ne, jako říkám, tam to byla schoda všech náhod. Já nevím, tam dlouhej nakoplej balón, golman vybíhá, boxuje to, letělo to ode mě a říkám, tak to tam prásknu a ono to nějak dopadne a ono to dopadlo úplně fantasticky. No, to říkám, že na tenhle gol jako já vzpomínám rád, protože to je jeden z takových těch unikátních, jako co se moc nedává a říkám, jako to je instinkt, vyhodnocení rychlý. Já když jsem si to video pouštěl, tak jsem na to koukal několikrát, 10krát, 20krát možná bych prostě fakt nějak si zkusil odhadnout zhruba z jakého to bylo místa, protože přece jenom ten záběr není úplně tak jakoby kvalitní, no v té době můžeme být rádi, že to ještě nebylo černobílý, že jo? No to je pravda, to možná je černobílý, ne? Ne, tam to bylo někde z půlky a možná někde za, jako, ale blíž jako až k léně. Blíž ke středový kauto, a ještě k autu. No. Blíž ke středový a u autu. Nevím, prostě říkám, kdyby jsi to takhle dostal možná ještě 50krát, tak už to nikdy takhle netrefíš. No. Tam to bylo, že dobíhal tam hráč, šlo to těsně za něj, jako spadlo to na čáru, šlo to, mohlo to přeskočit, protože z téhle vejšky by to, kdyby to spadlo o 10 cm před čáru, tak to třeba přeskočí tu bránu. Prostě schoda všech náhod a říkám, už to takhle asi jen tak nikdy netrefí člověk. Jo, tak jako bylo to tak jako na Zlatana trošku. Jo, možná, jo. Akorát on to dává nůžkama teda. No. A ty jsi taky v Jablonci zažil spoustu zajímavých a kvalitních spoluhráčů. Taky řada z nich byli taky vyhlášený baviči a showmeni v kabině, tak máš nějaký takhle zážitky s klukama? Tak tady z Jablonce jednoznačně to byl Peťa Zábojník. Ten vymyslel vlastně nějakou hovadinu na cokoliv, takže to a dobře mu sekundoval Luboš Loučků. Nejlepší bylo asi, když si dobírali Klárka z Dendu Novosada Maséra, takže nějakýma těma lehce erotickýma vtípkama, forkama, tak ten nám vždycky zčervenal, utíkal z kabiny, zdrhal, nechtěl nikoho masírovat, takže to byly asi největší takový. No a dalším jednoznačně Aleš Češek, jako, tak to teďka už bych řekl, že tolik asi se nedělají takovýhle forky, ale dřív toho bylo strašně moc, tam se přivazovali kosti pod auto a plechovky a lepili se různý čísla na bundy a dělali se různý nesmysly, že člověk, když tom přišel druhý den, tak to byl největší halo, když tím chodil celý den po městě nějakým. Na auta se lepily čísla, jednička, že to drandíš, jako prostě krásné věci, jako a jako těch vzpomínek by bylo asi hodně, ale ono vybrat nějaký, to je strašně těžký, jako bylo toho strašně moc. A tak ono je hlavně dobrý, že to tak utužuje kolektiv a nejsou to žádný prostě věci jako záludný, že jo, je to ne, spíš takový na to uvolnění atmosféry. Je to jednoznačně pro srandu a takový to odlehčení té atmosféry, třeba v přípravách a to, tak je to dobrý, takhle nějaký odreagování, nějaký srandičky a to v té kabině musí být, aby tam byl takový ten duch toho týmovosti, že i když se udělá sranda, tak se tomu všichni zasmějeme, nikdo se neuráží, nikdo nedělá na schvály potom, ale prostě v rámci takových těch drobných škárlení to je nejlepší. Jo, tak ono to je potřeba to a teď, co jsem tak jako slyšel, i třeba od Čendy právě, tak teď trošku tu štafetu takhle přebírá třeba Vojta Kubista s Honzou Krobem, teď on tam taky si jako umějí trošku to tam jako povodit. Jo, teď tam jsou tyhle ty dva, který se tím asi nejvíc zabývají, takovýhlema těma nějakýma, jak bych to řekl, vtípkama. A je to jenom dobře, jako říkám, ten tým teďka je vidět, že i šlape, takže ty vtípky jsou na pořadu dne. Protože kdyby asi se nedařilo, tak asi na ty vtípky není ani tolik taková nálada. Ale že se takhle jede, daří Jablonci, tak je určitě dobrý, čím víc típku, tím líp. A tak ono taky přece jenom, když třeba se úplně nedaří a ta nálada není úplně fajn,
tak zase ono to může taky pomoct, že to trošku jako vyčistí vzduch a tak. Může to pomoct, ale říkám, je to složitý v této situaci potom najít ten správný moment, kdy to třeba udělat, jo? Aby to ještě třeba ten tým nebo někoho, že většinou se to cílí na někoho ze spoluhráčů, že jo, nebo to, takže aby z toho kluka nedostal ještě níž než je, jo, takže ono najít tu správnou hranici taky dobrý, ale jako říkám, tak zas měl by být ten člověk tak odolný a tak nad věcí, že se povznese, zasmějem se tomu všichni a ta nálada v tom týmu se může zlepšit, to je určitě. No a když vlastně už si přestal s tou aktivní ligovou jakoby kariérou hráčskou, tak jak ses vůbec jako dostal k tomu, že budeš studovat licenci trenérskou? Tak tam to bylo, že jak jsem skončil na Bohemce, tak jsem se vrátil sem do Jablonce, domluvil jsem se, že si tady budu už jako spíš jenom pro srandu hrát ve Mšeně. No a pak vlastně došlo k situaci, že se měnili tady trenéři u juniorky jablonecký a dostal jsem nabídku, že bych dělal asistenta trenéra, vedoucího, zároveň jakoby i kustoda, že se starat i o věci, o vybavení. Tak říkám, že bych do toho šel, že je to další krok vlastně v tom pokračovat ve fotbale, už jenom nejenom hráčský. No a bylo mi doporučím, že do té doby jsem měl jenom B licenci, kterou tenkrát ještě jsem dokázal, vlastně než jsem odešel do Ruska, po 100 startech si u ní zažádat, tenkrát to ještě šlo, teď už se to vlastně musí od těch nejnižších až nahoru postupně projít, tak jako pro mě tohle byl takový ten krok, že už jsem nějakou licenci měl a stačili vlastně, nebo stačili dvě na to, aby si měl tu nejvyšší, tak jsem šel na přijímačky na licenci A, což pro mě nebylo vůbec jednoduchý, protože začít se učit po nějakých 20 letech ze školy, strašný, musím říct, že strašný. Nakonec jsem to nějakým způsobem zvládnul, že jednak byla dobrá parta, jsme měli na licenci, takže byli jsme tam, my jsme měli tým zrovna, kdy byli všichni bývalí ligoví fotbalisti, takže to byla parta kluků, s kterýma jsem hrával dřív, to, takže dobrý kolektiv, dobrý ty předsedající. Takže jako to vyplynulo, že nakonec se mi to podařilo udělat, no a jsem rád určitě, že jsem si to udělal. Byl to takový ten krok k tomu, že mi bylo doporučený, abych si to udělal, že je to lepší, tak jsem to zkusil a udělal. Já tak určitě to není na škodu, protože to ti může i hodně pomoct v tom rozhodování, když to je teda teď zatím 50-50, tak kam se to bude dál ubírat, no. Tak jestli bych chtěl ještě pokračovat dál, tak bych musel asi na tu profilicenci. Říkám, asi to zkusím se přihlásit, když bych se tam dostal, tak dobrý, když se tam nedostanu, tak si myslím, že se taky asi pro mě jako nějak zásadně nic nezmění. Je to určitě krok dopředu, ale říkám, můžu to zkusit, ona se otvírá jednou za 3 roky, takže letos myslím, že by měla být otevřená, říkám, zkusím přijímačky, když to vyjde, když to nevyjde, tak asi se taky svět nezboří, že jednak jak mám licenci, tak můžu i z pohledu, že máš nějaký výjimky, že bejt i asistentem, i v lize třeba, takže zatím to není úplně priorita, ale jako když to půjde, tak si ji rád udělám. No a když už seš třeba přehlcený fotbalu a všeho toho okolo, tak rád jezdíš na ryby, to víme, to už jednoznačně. To už dlouhý léta, tak užíváš si tam ten čas, když si jdeš takhle prostě jako vyčistit hlavu? Já, když jdu na ryby, tak jednoznačně vypnu úplně, protože tam já mám chatu na Hamru, tam mám hnedka 200 metrů od chaty, máme krásný rybník a těch ryb tam moc není. Takže to není, že bych tahal jednu za druhou, na tu rybu si člověk musí prostě počkat, někdy se stalo, že třeba, já nevím, 14 dní si byl bez ťuknutí, jak se říká, bez záběru, takže tam jenom sedíš, podřimuješ, ani vlastně nějak ani nad ničím nepřemýšlíš, prostě totální vypnutí a pro mě to je krásný relax. Člověku, mám tam krásný výhled na Ještěd přes jezero, takže když tam přijdu někde na 4:00 na ráno, tak vycházet slunce takhle vidět od Ještědu, úplně fantastický. Prostě říkám, člověka to nabije, mě to nabije i energií, že potom prostě, když už ten fotbal je, mám ho až někde
skoro nad hlavou, že to se, tak, to se stává a je, není to ojedinělý. Že jo. Takže člověk jde vypnout tímhletím způsobem, to je takový ten neaktivní, ten člověk si tam totálně zrelaxuje. No. Měl jsi třeba tady nějakého spoluhráče, který měl stejnou vášeň jako ty? Ten Milan Mišun, to byl rybář vlastně, s kterým jsme tady, když přišel, tak jsme začali pravidelně chodit na ryby, takže to byl asi jediný, s kterým jsem tady z týmu chodil. No. Jako moc rybářů nevím, jestli ještě někdo vůbec je, není, ale on určitě, ten byl zapálený pro to neuvěřitelně a to, pak jsme jezdili na nějaký soukromý chovný, kde už toho bylo víc těch ryb a tam jsme si dávali soutěže, takže kdo chytí víc větších, bo něco, že jo, samozřejmě, když jsme tam byli se šusama, tak kdo uvaří večeři, kdo chytí mini ryb, tak uvaří večeři, když druhej, tak ten to umeje, jako, že jsme tam byli třeba ve třech ještě s jedním kamarádem, takže byla sranda, no. No a tvůj další relax je vlastně golf, takový trochu jako aktivnější relax, tak jak dlouho se vlastně věnuješ hraní? Hraní golfu, to asi bych řekl ještě, když jsem byl tady v Jablonci, tak jsem tady byl Vláďa Chaloupka, který golf hrál s Péťou Drobišem, takže jsem se k ním nějak přidal, začal jsem do toho nějak lehce pálit, po nějaký době jsem si udělal kartu golfovou a asi víc jsem se tomu začal věnovat, když jsem přišel do Sparty, no. Tak v Praze přece jenom tam ve okolí těch hřiště, to, měl jsem to kousíček, všude, no, bydlel jsem kousek od Motole, kde jsem měl, já nevím, 2 minuty od baráku hřiště, takže tam jsem chodil často. Takže od nějakého takového roku 2002, no, možná, no, pak s lehčím výpadkem v Rusku, že v Kazani ani v Novosibirsku ty golfové hřiště nebyly, ale zase na druhou stranu, když jsem byl v Moskvě, tak tam jsem se tomu začal věnovat zase znova, že když jsem tam byl sám bez rodiny, když manželka zrovna byla tady, tak toho času bylo taky dost a tam jsem měl taky hřiště někde v centru města, 10 minut od baráku, když byla dobrá cesta autem. Takže tam jsem jezdil, takže nějaký ty a takže a teďka to beru úplně jako relax, většinou po zápase nejradši jsem chodil, že člověk to vychodí zároveň aktivně a vypne to stejný, jak na rybách, vypneš, přemýšlíš úplně o něčem jiným, ať se dařilo nebo nedařilo, takže vyčistíš si palici na tom golfu. No. No a v zimním období se taky rád věnuješ hokej. To zase musím prozradit, že se tady taky, dá se říct, jakoby schází čas od času ta parta právě i těch bývalých hráčů, že jo? Což je samozřejmě úžasný. A je vidět, že prostě hokej spojuje i v tomhle tom, že vlastně tady jsou kluci, kteří tady hráli před 10, 5 rokama, jdem si prostě zahrát, tak je to takový určitě hezký vzpomínání. Jo, tak já jsem začal hrát hokej kvůli tomu, že jsem měl problémy s kolenama a už bych řekl, že to takový ta hrubý nějaký běhání a tady to okolo přehrady, co jsem chodívával dřív, tak už ani jsem tolik nedával, že fakt jako na ty kolena to byl velký nápor. Tak jsem začal hrát hokej a pro mě je úplně fantastický na fyzičku. Je tam strašná síla do nohou, samej sprint prakticky, takže to, co já i vyznávám ve fotbale, prostě sprint, pak vydechneš, znova sprint, tak to je pro mě hokej. Takže tím pádem jsem začal vlastně tady hrát, tady v nějakým tým neregi, nebo hrát, trénovat, spíš jenom hrát, hrát moc nechodím, ale spíš jenom trénovat s nima, zahrát si, a udělat si pro sebe kondičku. No. A na tohleto návaznost tady přijížděli kluci Luboš Loučka, Tomáš Michálek, Pita, Klapíňo, tyhle ty všichni kluci z této starší éry. Tak jsme se domluvili, že začneme jednou za rok dělat 27. prosince, jsme si dali termín, že všichni mají většinou dovolenou, všichni mají volno, už je po vánočních svátkách, takže se sejdeme, zahrajeme si hokej, a pak si posedíme a zaspomínáme, pokecáme, co, kde, jak, kdo. A říkám, vyvinulo se z toho, že už asi byly 3 ročníky, takhle jsme se sešli. Letos bylo loni, teďka vlastně to nešlo. To byl jediný ten, kdy nám zavřeli zimáky, jinak asi kdyby byly zimáky, tak by to určitě šlo. Ale je to dobrá ta, takovej, na tom hokeji člověk, říkám, to je spíš pro srandu, jasně. Takže někdo umí víc, někdo míň, jsou tam krásný pády, jsou tam krásný góly, jo, takže
Takže jako zasmějeme se tam, vyřádíme se, udělá si člověk lehkou žízeň, pak si jdeme posedět, pokecáme a určitě nádherný den jako takhle zazpomínat. No. Teď mi ještě jenom skočilo do paměti taková poslední věc, ještě ke Mšenu. Ty jsi tam zaznamenal taky jeden poměrně rekordní počin a to byl asi nejrychlejší hat-trick možná v dějinách divize. Je to možný, no, já ani nevím, jak se to seběhlo, prostě najednou jeden gol za druhým, jo, až to byl hat-trick, ale to bylo fakt tak strašně rychlý, jestli to fakt bylo, myslím si, že do pěti minut díl to ani nebylo. No. No. Rozehráli, ztratili, dali jsme gol, než jsme došli na půlku a už jsme šli zase na půlku. Jo. Takže jako říkám, až jsem sám byl z toho v šoku, že to šlo takhle samo, až lehce. No. A bylo to v divizi, že jo? Teď, nebo jakoby v divizním týmu Mšena? Bylo to... Ne. To byl krajský přebor. Myslím si, že už to byl krajský přebor. V divizi jsem dal taky hat-trick za druhý poločas. Ale tam to chtělo víc času. Tam to chtělo víc času, no. Tam to bylo, že jsem první poločas nehrál, šel jsem až do druhé půle a jsme prohrávali nějak 2-0. Vyhráli jsme 5-2 nakonec. Hat-trick jsem dal až v druhé půli teda, no. Jo, no tak to hezky jako nastartoval ten obrat. A to byly dobrý prosázky, že jo. Jo. Tak Tomáš, já moc děkuju za zajímavý povídání, děkuju, že jsi přijal naše pozvání. Bylo to moc fajn. Přejeme hodně štěstí do snad rozběhnuté sezóny České fotbalové ligy a že se zase podaří nějaký hezký umístění. Já taky děkuju a věřím tomu, že se to i jak u nás tady v Bčku rozjede, tak i ty nižší soutěže, protože těm lidem ten fotbal jednoznačně chybí a Jablonci, ať se daří takhle dál, no. Ať šlapem Slávy na paty. Tak děkujeme fanouškům za pozornost. Náš podcast najdete na všech dostupných platformách a odkazy na ně najdete v článku, kde je dnešní díl zveřejněn. Odkazy jsou také na sociálních sítích. A sledujte nás dál a příště se těšte na další zajímavý povídání. Mějte se hezky. Naschle.